Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Kainam Namaskrityam Om Shivana Uttamam Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswati Vyasam Tato Jamudirayat Tato Jamudirayat Nastabesha Bhagyashu Nashtakadeshu Nityam Bharata Sevyam Nityam Bhagavate Bhagavati Uttamasloke Bhakti Bhavati Naistiki. We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 3, chapter 84, text 65. Srimad Bhagavatam, 60, capítulo 84, sutra 65. Evam Sarida Saitilya Evam Sarida Saitilya Chitta Anakamadundubihi Vidya Rohodatat Vitam Maitrim Smaran Aso Vidochanam Evam Sarida Saitilya Chitta Anakadundubihi Rohodatat Vitam Maitrim Smaran Aso Vidochanam Evam Sarida Saitilya Sita Anakadundubihi Rohoda Tatvitam Maitrim Smaran Aso Vilochanam Shri Shukavacha Evam Sarida Saitilya Chitta Anakadundubihi Rohoda Tatvitam Maitrim Smaran Aso Vilochanam Evam Sarida Saitilya Chitta Anakadundubihi Rohoda Tatvitam Maitrim Smaran Aso Vilochanam Shri Shukavacha Evam Sarida Saitilya Chitta Anakadundubihi Rohoda Tatvitam Maitrim Smaran Aso Vilochanam Shri Shukavacha Evam Sarida Saitilya Chitta Anakadundubihi Rohoda Tatvitam Maitrim Smaran Aso Vilochanam. What for what translation? Shri Shuka Uvacha. Shri Sukadeva Goswami said, Evam, thus, Sarida, by intimate sympathy, Saitilya, made soft, Chitta, whose heart
Jehož srdce Anakadundubihi Vasudhi Vasudeva Uroda cried lkal that by him jim nando in Ketam Dom vykonané might the acts of friendship načili dokazující přátelství. Maran remembering Vzpomínající also tears slzy Pilochanaha in whose eyes v jehož oči. the translation Sri Sukha Goswami said his heart softened by feelings of intimate sympathy. Vasudev wept. His eyes brimmed with tears as he remembered the friendship Nanda had shown. Sri Šukadeva Goswami pravil, se srdcem obměkčeným důvěrnou spřízněností se dal Vasudeva do pláče. Oči mu zalily slzy, když vzpomínal na přátelství, kterému Nanda projevil. It's a commentary by Vishwanath Bhakti Thakur. Komentář od Vyšala Čakalatěta. Tu, so the Sanskrit word tu indicates Nanda's different intention. Slovo tu naznačuje Nandovi jiné záměry. Vasudev's intention was different from Nanda's. Vasudevův záměr se lišil od záměru Nandy. Breaking your misconception that Krishna is your son, I will now take my son and go to Vraj. Zlomím tvoje přesvědčení, že Krishna je tvůj syn a teď vezmu tvého syna a půjdu do Vraži. Because this was a very great statement, he never said this and remained silent. Protože to byl velice silný výrok, tak to nikdy nevyslovil a byl sticha. By doing so, he who was affectionate to his friend Vasudev would be unaffectionate to Vasudev. By doing so, he who was affectionate to his friend Vasudev Tak tím, že to udělal, tak ten, kdo měl takovou náklonost k svému příteli Vasudevovi, would be unaffectionate to Vasudev. ten by neprojevil Vasudevovi náklonost. So what does this mean? Co to znamená? It just Nanda Maharaj inside he wanted to say to Vasudev that you think it's your son, but it's my son. I will now take my son and go to Vraj. To znamená, že Nanda Maharaj si uvnitř myslel, že Vasudevo, ty si myslíš, že Krishna je tvůj syn, ale já teď vezmu Krishnu a půjdu s ním do Vrindávan. Because that Nanda Maharaj was affectionate to Vasudev. Nanda Maharaj cítil náklonost Vasudevu. And by saying such a thing, that would not show his affection to Vasudev. Kdyby takovou věc vyslovil nahlas, tak tím by tu náklonost Vasudevovi nepokázal. So Vishwanath Bhakti said, therefore he didn't say. Proto Vyšla Čakalaty říká, a proto nic neřekl. That's what this English means. It's a little tricky to understand. It's high English. Tady ta formulace v angličtině je těžko srozumitelná. So every night he would think, Nanda Maharaj would think every night, Každý večer si Nanda Maharaj myslí, I will stay today, but tomorrow I will take my son to Vraj. dneska ještě zůstanu, ale zítra vezmu Krishnu a půjdeme do Vrindávan. But Vishwanath Bhakti said, because Nanda Maharaj had this exchange of
prema between himself and Krishna and Balaram, protože Nanda Maharaj měl tu výměnu prémy mezi ním a Krishnou a Balaramem, he stayed for 3 months. tak zůstal 3 měsíce. So every day he would say, tomorrow I'm going back to Vraj. Každý den tedy říkal, zítra pojedu do Vrindavan. Then the next day he went to see Krishna and said, maybe it's late today, let's leave tomorrow. A pak šel a setkal se s Krishnou a pak říkal, no už je pozdě, dneska pojedeme zítra. And that went on day after day for 3 months. Takhle to pokračovalo den za den 3 měsíce. Shiva Goswami, Jiva Goswami říká, Vasudeva's heart became softened with friendship, not love. Dobře, Vasudevovo srdce bylo obněkčené láskou He then remembered all the friendly acts of Nanda. a vzpomínal si na všechny ty přátelské Nandovy činy. So when, after the birth of Krishna in the prison house, Víme, že když se Krishna narodil ve vězení, Krishna was brought to Vraj. tak ho odnesli do Vraji. But then Krishna was exchanged with the Yogamaya. A Krishnu tam vyměnili za Yogamaya. Yogamaya appeared before Kamsa as Durga with all her weapons. Yogamaya se pak zjevila před Kamsou jako Durga s jejími všemi zbraněmi. Durga became afraid. Kamsa Became afraid. Kamsa se začal bát. And he let Vasudeva and Devaki, he released them from the prison for the moment. A dočasně proto pustil Vasudevu a Devaki z vězení. And in the next months, after the appearance of Krishna in Vrindavan, A v těch následujících měsících po zjevení Krishny ve Vrindavan, Nanda Maharaj went to Mathura to pay taxes to Kamsa. Nanda Maharaj jednou odjel do Mathury, aby zaplatil své daně Kamsovi. And then he visited Vasudeva. A v té době navštívil Vasudevu. And it was a very nice exchange that's described in the Bhagavatam. Je to velice pěkné výměny, které jsou popsány v Bhagavatamu. And Vasudeva warned the Nanda Maharaj that yes, go quickly back to Vraj because something may have happened. Because he knew that Kamsa was going to send demons to kill Krishna. No, Vasudeva v jednu chvíli varoval Nandu a říkal, cítím, že něco se bude dít ve Vrindavanu, radši se rychle vrátí domů. Že věděl, že Kamsa bude posílat ty různé démony. So Vasudeva remembered Nanda Maharaj visited me. Nanda Maharaj is taking care of my wife Rohini, and so he's very affectionate to me. And his heart became soft, remembering that. Takže Vasudeva vzpomínal na všechny tyhle události, že jak Nanda mě navštívil a jak se stará o moji manželku Rohini. Tyhle věci na to vzpomínal a jeho srdce bylo obněkčené láskou. So Sanatana Goswami, his commentary is similar. Sanatana Goswami dává podobný komentář. So Vasudeva's heart softened. Vasudevovo srdce roztálo. Because he remembered Nanda Maharaj's friendship. Že si vzpomínal na to přátelství Nandy Maharaj. Therefore his heart melted with prema. Proto jeho srdce se rozstavilo prémou. His eyes were filled with tears and he wept. Jeho oči byly plné slz a plakal. The prefix "p" also indicates excessive tears. Jaká předložka naznačuje hodně slz. So he had a heart which was melted with prema.
Takže jeho srdce bylo rozstavené nebo obněčené prémo. And remembering the friendship of Nanda, his eyes filled with tears. Vzpomínal na Nandovo přátelství a jeho oči se naplnily slzami. At Vasudev's birth, the devatas sounded drums. Když se Vasudeva narodil, tak devatové hráli na hudbu. Because he was such a great person, it was suitable for him to act in this way with Nanda. Protože on byl tak vznešenou osobností, tak bylo zcela vhodné, že takto se choval k Nandovi. So different spiritual emotions are described in this verse. Takže tyto verše popisují různé duchovní emoce. Nanda Maharaj is feeling embarrassed Nanda Maharáža se cítí trapně, because he has to take Krishna with him back to Dwarka, and Nanda Maharaj want to take his son with him to Vraj. Vasudeva chce vzít Krišnu zpátky do Dváraky a Nanda chce vzít Krišnu do Vrindáva. So his heart breaks because Nanda Maharaj has given him so much love. Tak jeho srdce je zlomené, protože on ví, že Nanda Maharaj mu dal tolik lásky. So these are emotions of prema. Toto jsou emoce prémy. To experience these emotions, spiritual emotions, the heart must become soft, must melt. No, abychom zažívali tyto duchovní emoce, tak srdce musí být měkké, musí rozstát. And that will start to happen when we chant holy name in pseudonym of the pure stage. A tohle se začne dít, když začneme zpívat svaté jméno na úrovni Šudhana, čisté úrovni. So pseudonym means chanting the Hare Krishna mantra with a favorable attitude. Šudhana znamená zpívat Hare Krishna Mahamantru s příznivým postojem. What is a favorable attitude? Co to znamená příznivý postoj? It's chanting just with the desire to please Krishna. Anukulena Krishna. To je zpívání s motivací jenom potěšit Krishnu. Anukulena Krishna. And at the same time, one remains free from all material desires. Anyabhilasta sunyam. Zároveň je člověk zbaven všech hmotných, že anyabhilashita sunyam. Because all these material desires, they are subtle coverings of our chanting. Všechny ty materiální touhy jsou takové jemné pokrytí našeho zpívání. So one's chanting should not be covered with fine personalism Zpívání by nemělo být pokryto impersonalismem or by attachment to work nebo připoutanosti k práci or interest in yogic powers. nebo zájmem o jogové síly. Even the desire to be free from sins and the desire for liberation must be given up. Se musíme vzdát i touhy po zbavení se hříchů a osvobození. They must given up, although they are beneficial effects of the chanting. Musíme si jich vzdát, i když to jsou příznivé účinky zpívání. One should see this side effect as not a desired result of the chant. Neměli bychom tyto vedlejší produkty vidět jako ten vytoužený cíl zpívání. When we are beginning spiritual life, we may be motivated to chant by the promise to get freedom from our bad karma. Když někdo začíná zpívat, tak může být motivován to dělat touhou zbavit se špatné karmy. And to get a more peaceful and happy life. Aby získal klidnější a šťastnější život. But when we continue to chant in Namabhas, když pokračuje ve zpívání v Námabháse, one no longer cares about his own happiness. Už se nestará o své vlastní štěstí. But is only interested in Krishna's satisfaction. Ale zajímá se pouze o uspokojení Krishny. So if we chant in Sudanam, then
Our objective is only pure love of Krishna. Když někdo zpívá Šudhanám, tak jeho cílem je pouze čistá láska k Krišnovi. There's no question of aparat anymore. Už tam není otázka aparáda, No question of Abbas. není tam otázka abhásy. That it's just when the sun is at its zenith in the sky, the highest point. Je to jako když slunce je na zenitu, v nejvyšším bodě na obloze. There's no darkness, there are no shadows. Tam není žádná temnota ani žádné stíny. The sun is bright and beautiful, Slunce září jasně a krásně. flooding the world with sunshine, Zaplavuje svět světem illuminating all the directions with light and warmth. a osvětluje všechny směry světlem a teplem. At this stage, one can fully taste the nectar of the holy name, and that is indescribably sweet. A na této úrovni osoba ochutnává nektar svatého jména, který je nepopsatelně sladký. That sweetness of the holy name may not be experienced at first. Tu sladkost svatého jména nemusíme na začátku cítit. But as one's chanting becomes pure, sincere, and attentive, Ale když naše zpívání se stane čistým, upřímným a pozorným, one hardly comes to experience the Lord's presence. začneme postupně zažívat Pánovu přítomnost. The Lord's presence means feeling His love in the chanting. Pánova přítomnost, to znamená, že cítíme jeho lásku při tom zpívání. So the nectar of instruction, Upadeshamrita, reassures us that although our taste for chanting may not be there in the beginning, we just keep chanting and the taste will surely come. Některé pokynů říká, že i když na začátku nemusíme cítit tu chuť, tak když budeme v tom zpívání pokračovat, se chuť se dostaví. Syat Krishna nama saridati sitapa vidya pito patapta rasanayana ruchikanu kintadarat anudinam kalushaiva yusta tatvi kama bhavati tatkana mulahantri. The holy name, Svaté jméno, character, pastimes and activities of Krishna zábavy, charakter zábavy a činnosti Krišny are all transcendently sweet like sugar candy. jsou všechny transcendentálně sladké jako cukr kávu. Although the tongue of one may be afflicted by the jaundice of avidya, ignorance, Ačkoliv jazyk člověka postiženého žloutenkou nevědomosti and cannot taste anything sweet, nemůže ochutnávat nic sladkého. it is wonderful that simply by carefully chanting these sweet names every day, Je úžasné, že pouhým pronášením těchto svatých jmen každý den a natural relish awakens within his tongue, se přirozená chuť v jeho jazyku probudí. and his disease is surely destroyed at the root. Jeho nemoc bude postupně zničena i z koření. So when one's jaundice of ignorance is completely cured, Když ta žloutenka nevědomosti je zcela vylečena, one is restored to the natural state of health, tak je osoba zpátky v plném zdraví. in which one feels the Lord's presence and love in His name. A v tomto stavu cítí Pánovu přítomnost a lásku v jeho jménu. The experience of pure chanting is so wonderful Ten zážitek čistého zpívání je tak úžasný, that it overwhelms the mind of the devotee with joy. že přemůže mysl oddaného radosti. And Srila Rupa Goswami describes this as follows. Rupa Goswami to popisuje takto. Tando tanda paniniratim vitano te tunda validabaye karna koda kadambini katayate karna buddhya spriyam kita pranakpangana sangini vichate sarvendriyam kritim najami janita kriyabir amritai krishneti varanatvai. I do not know how much nectar
the two syllables Krishna have produced. Nevím, kolik nektarů vytváří tyto dvě slabiky Krishna. When the holy name of Krishna is chanted, it appears to dance within the mouth. Když zpíváme svaté jméno, tak tančí ústa. We don't desire many mouths. Potom toužíme mít mnoho úst. When that name enters the holes of the ears, Když jméno vstoupí do ušních dírek, we desire many millions of ears. toužíme mít mnoho milionů uší. And when the holy name dances in the courtyard of the heart, Tak když svaté jméno tančí v prostoru srdce, it conquers the activities of the mind, to může činnosti mysli. and all the senses become inert. Všechny smysly se stávají neaktivní. So here, the novel effect is described of the chanting of the pure name. Tady je popsán přirozený efekt zpívání čistého jména. But for feeling the presence of Krishna in that way, one must chant the pure holy name. My jsme tímto způsobem mohli cítit Krišnovu přítomnost, tak musíme zpívat čisté jméno. Anything but the pure holy name is not actually the holy name. Anything but the pure holy name is not actually the holy name. You understand it? Cokoliv jenom čisté svaté jméno je čisté jméno. So only the pure holy name is the holy name. Jenom čisté svaté jméno je ve skutečnosti svaté jméno. If it's not chanted purely, it is a semblance or shadow of the real thing. Pokud to není zpíváno čistě, tak je to jenom stín nebo náznak té skutečné věci. So we have learned before that there's a difference between the real holy name and its shadow, the abbas. Jak jsme se dozvěděli už dřív, že je rozdíl mezi skutečným svatým jménem a jeho odrazem, abhásou. Just as there is a difference between a fresh, hot, aromatic plate of food and a projected image, a picture of that same plate of the food. Stejně jako je rozdíl mezi fotkou čerstvého talíře jídla, který se promítá na zeď, a skutečným talířem toho jídla. So the real holy name is full of taste. Skutečně svaté jméno je plné chuti. It stimulates not only the ears, but all the senses, the mind, the heart. Stimuluje nejen uši, ale všechny smysly, mysl, srdce. The shadow of the holy name, however, due to lacking real substance, is dry and tasteless. Ale stín nebo odraz svatého jména, protože postrádá tu skutečnou podstatu, tak je suchý a nemá chuť. So when we chant the holy name with nama parat, or we chant holy name in nama bas, it's an austerity. Když zpíváme svaté jméno náma a parádě nebo náma a bhás, tak je to odříkání. One has to discipline oneself. Musíme mít disciplínu. To put aside other things Všechno ostatní dát na stranu. But one should not, and there's no real taste. Není v tom ta skutečná chuť. But one should not be discouraged by the lack of taste. Neměli bychom se nechat odradit nedostatkem chuti. The presence of the shadow means that the real thing exists. Přítomnost stínu naznačuje, že skutečná věc existuje. And that the real thing is not far away. Ta skutečná věc je nedaleko. By following the shadow, we can arrive at the real object. Když následujeme stín objektu, tak dojdeme k tomu objektu. So by chanting nama bas constantly, Když budeme neustále zpívat náma bhásu, following expert guidance, následovat expertní vedení, and chanting it with affection and respect for the holy name and the devotees, budeme zpívat s náklonností, úctou ke svatému jménu a úctou k odaným,
and with a sincere desire to experience this Sudanam a s upřímnou touhou zažít Šudhanam, and connect ourselves in a loving relationship with Krishna. spojit se v láskyplném vztahu s Krišnou, A loving relationship with Krishna through his holy name. láskyplném vztahu s Krišnou skrze jeho svaté jméno. So by Krishna's mercy, he will manifest himself in that name. Tak Krišna se svým milostí v tom jméně projeví. So, yes, this is something we should remember about Sudanam. It is not something to be achieved. Takže bychom si měli pamatovat ohledně Šudhanami, že to není něco, co se dá získat, co můžeme dosáhnout. It is something to be received. Je to něco, co dostaneme. We cannot access the pure name by our own efforts. Nemůžeme získat čisté jméno naší snahou. So that it's not by chanting a certain number of rounds for a certain number of years. Není to tak, že když budeš zpívat určitý počet kol, určitý počet let, at a certain time of the day, tak v jednu chvíli, během dne, or in a certain place, na určitém místě, that Sudanam will appear. takže si myslíš, že se zjeví Šudhana. There is no formula for making it happen. Žádná taková formule neexistuje. The holy name is Krishna, and Krishna is independent. Svaté jméno je Krishna a Krishna je nezávislý. He appears to one whom he chooses. Zjeví se tomu, koho si vybere. This is repeatedly stated in the Upanishads. To je jasně řečeno v Upanishadách. Nayam atma pavachanina labhyo namme dayana bhavuna shrutena yameva shivinutitena labhyas tayesh atma vivrinute tamam svam. The Supreme Lord is not obtained by expert explanations. Než Pána nemůžeme získat expertní přednášení, vysvětlování. Is not attained by vast intelligence. Nedá se dosáhnout velkou inteligenci. Not even by much hearing. Ani velkým množstvím naslouchání. Is obtained only by one whom he himself chooses. Může ho získat pouze ten, koho si on sám vybere. To such a person he manifests his own form. Takové osobě projeví svou vlastní podobu. This remembers me to Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj, who used to say that Tohle mi připomíná to rčení Bhaktisiddhanty Saraswatiho. don't try to see Krishna, Nepokoušejte se vidět Krishnu, but act in such a way that Krishna wants to see you. ale jednejte tak, aby Krishna chtěl vidět vás. But by a consistent effort and favorable attitude, Takže neustálou snahou a příznivým postojem and an intense desire to please Krishna and love him, a intenzivně toho Krishnu potěšit a milovat ho. Krishna will eventually reciprocate and reveal himself. Krishna se nakonec odvděčí a zjeví se. Therefore, we need to follow the advice of Rupa Goswami. To musíme následovat rady Rupy Goswami. Utsani syādaya tat karma praktanat sangatyara satorvide satvipaktir pasidati. 6 principles favorable for the execution of devotional service. Těch 6 zásad, které jsou příznivé pro oddanou službu. Being enthusiastic, Nadšený, endeavoring with confidence, snažit se s důvěrou, being patient, být trpělivý, acting according to the regulative principles of Shravana, Kirtana, Vishnu, Smarana, and so on. jednat podle těch zásad Shravana, Kirtana, Vishnu, Smarana. Give up the association of non-devotees Stát se společnosti neoddaných and follow the
in the footsteps of the previous acharyas. a následovat ve stopách předchozích áčáryů. These 6 principles will assure the complete success of devotional service. Následování těchto 6 zásad zajistí úplný úspěch oddané služby. So we need to keep on chanting enthusiastically. Musíme pokračovat v nadšeném zpívání. So and be confident, one day I will become pure. Mít tu důvěru, že jednoho dne budu čistý. Until that day we have to be patient. A do té doby musím být trpělivý. And strictly observe all the supportive items of bhakti. Striktně následovat všechny ty zásady, které podporují bhakti. So Rupa Goswami assures us that success is guaranteed. A Rupa Goswami ujišťuje, potom úspěch je zaručen. You remember the mood of a child crying for the mother? Vzpomínejte si na tu náladu dítěte, jak pláče po matce. One of the qualities was longing, be greedy to get it. Jedna z těch vlastností byla to toužení, tu touhu to získat. So this is extremely favorable for attracting Krishna. To je extrémně příznivé pro přitahování Krishna. So our acharyas has composed many songs and prayers in that mood of longing that. Našich áčárů složilo písně v té náladě toužení. This is in Bhaktivinoda Thakur in his Saranagati prayers. Bhaktivinoda Thakur Saranagati píše. Kabe bole sedina amar aparada kuchi sudina maruchi ipabale habe hridaya sanshar. When will that day be mine? Kdy přijde ten den? When will you give me your blessings? Když mi dáš své požehnání. Erase all my offenses and give my heart a taste for chanting the pure holy name. Učíš všechny mé přestupky a dáš mému srdci chuť pro zpívání svatého jména Pána. Further, the Bhaktivinoda Thakur expresses his desire to attain this ecstatic love. Thakur tady vyjadřuje svou touhu, aby získal tu extatickou lásku. When will my body be covered with goosebumps and my voice broken with emotion? Kdy moje tělo bude mi stát chrupy na těle a můj hlas se zalkne emocemi? When I pronounce the name of Krishna. Při vyslovování svatého jména Krishna. When will my body change color? Kdy mé tělo změní barvu? And my eyes flow with endless tears as I chant. S očí budou neustále téct slzy při zpívání. When will I borrow or steal the ecstasies of the holy name? Kdy si koupím, půjčím si nebo ukradnu extázi svatého jména? When will I lose myself in the intoxication of the holy name? Kdy budu úplně ztracen a omámen tím svatým jménem? When will I immerse myself in the nectar of the holy name? Kdy se ponořím do nektaru svatého jména? After grasping the feet of a saint who constantly relishes the flavors of devotion. Poté, co jsem uchopil nohy z toho světce, který neustále si užíváte této oddanosti. Finally, Bhaktivinoda Thakur expresses his desire to share the holy name with others, so that they also may experience Krishna's power. A nakonec Bhaktivinoda Thakur vyjadřuje touhu rozdělit se o svaté jméno s ostatními, aby taky zažívali Krishnovu lásku. Bhaktivinoda Thakur writes, when will I feel compassion for all living beings, the jivas? Píše, kdy budu cítit soucit se všemi živými bytostmi? When will I forget my own pleasure in genuine humility? Kdy zapomenu na svou vlastní radost, na prosté pokoře? And when will Bhaktivinoda meekly go from door to door preaching your message of love? A kdy bude Bhaktivinoda chodit od dveří ke dveřím a kázat poselství tvé lásky? So when Srila Prabhupada was on the Yaladutta, which carried him from Calcutta to New York, he composed a Bengali poem.
Krishna Tave Punya Habe Bhai. It's a prayer to the lotus feet of Krishna. Jmenuje se to modlitba k lotusovým nohám Krišny. And this song, this poem expresses an intense longing for feeling Krishna's presence. Tato píseň znázorňuje intenzivní touhu po Krišnové přítomnosti. Today that remembrance of you came to me in a very nice way. Dneska jsem si na tebe velice pěkným způsobem vzpomínal. Because I have great longing, I call to you. Protože mám velkou touhu, tak jsem na tebe zavolal. I'm your eternal servant and therefore I desire your association so much. Já jsem tu věčný služebník a proto tolik toužím po tvé společnosti. O Lord Krishna, except for you there is no means of success. O Pane Krišno, bez tebe není žádný prostředek k úspěchu. So what can we learn from all these prayers of Bhaktivinoda Thakur, Srila Prabhupada, Rupa Goswami? Co můžeme naučit z těchto modlitev Bhaktivinoda Thakura, Srila Prabhupada, Rupa Goswami? These acharyas are teaching us how to cultivate spiritual desires. Tyto ačarové nás učí, jak kultivovat duchovní touhy. Because the soul's activity and the soul's capacities to desire. Protože duše, ta její činnost a její schopnost je toužit. In the third chapter of Bhagavad Gita, Lord Krishna says, yes, there is no possibility of becoming desireless. Ve třetí kapitole Gity Pán Krishna říká, že nemůžeme být bez tužeb. If we have strong spiritual aspirations, Pokud máme silné duchovní touhy, the mind will be carried away by material otherwise, if we don't have that, our mind will be carried away by material desires. pokud nemáme ty silné duchovní touhy, tak naše mysl bude umecena hmotnými touhami. And that will impede, become an obstacle in our progress in the chanting. A to bude překážkou v našem pokroku ve zpívání. If we have not developed a deep longing for Krishna, then we can desire to have it. Pokud jsme nerozvinuli tu silnou touhu po Krišnovi, tak můžeme toužit, že jsme ji měli. So in Bhagavad Gita 15.1, it's mentioned how material existence can be compared to a banyan tree. Takové Gitě 15.1 se naše materiální existence přirovnává k baniánovníku. More specific, it can be compared to the reflection of a banyan tree on water. Ještě více specificky se přirovnává k odrazu baniánovníku na vodě. Because without the water, there would be no inverted banyan tree upside down. Protože bez té vody by tam žádný ten obrácený odraz toho baniánovníku nebyl. So, analogously, so compared to that, our material existence is like a perverted reflection of our actual spiritual existence. Podobně naše materiální existence je vlastně zvráceným odrazem naší duchovní existence. And the cause of these existences is desire. No a příčinou těchto existencí je touha. Our material existence is situated on desire. Naše hmotná existence je založena na touze. As long as we maintain our material desires and attachment, we will remain bound to this world. Dokud si budeme udržovat naše hmotné touhy a připoutanosti, zůstaneme spoutáni v tomto světě. But spiritual life is also based on desire. Ale duchovní život je taky založen na touze. So Rupa Goswami says that the price to go back to the spiritual kingdom is intense greed to attain it, laudyam. Rupa Goswami říká, že cena za návrat zpátky k Bohu je intenzivní touha, laudyam, to získat. So we need to give up our greed for mundane achievements, which destroys our devotional service. Se musíme zdát našich tužeb po světských věcech, které jsou překážkou. And we must develop a greed to attain the nectar of the pure holy name.
the holy name. Musíme vyvinout ten touhu získat nektar svatého jména. Greed for association with pure devotees. Touhu po společnosti všech oddaných. Greed for loving service to Radha and Krishna. Touhu po lásce plné službě Rádě a Krišnovi. So when we have no material desires to fulfill in this world, Když nemáme žádné hmotné touhy, které si chceme splnit v tomhle světě. when we are anya abhilasita sunyam, no other desires than to serve Krishna. Znamená, že jsme Anya a Bhilášita Šunyam, žádná jiná touha než sloužit Krišnovi. Then this Sudhanam will arise in our heart. Tohle Šudha nám se objeví v našem srdci. And we will be overwhelmed with ecstatic love. Budeme plně extatické lásky. But yes, even if we attain that love, we will become more and more inspired to chant holy name. Když tu lásku získáme, tak budeme stále více a více inspirovaní zpívat svaté jméno. This is exhibited by the gopis of Vrindavan when Krishna appeared from the rasa dance. Tohle projevili gopis z Vrindavanu, když tam se zjevil při rása tanci. Srila Prabhupada writes at the end of chapter 30 of the Krishna book, Na konci 30. kapitoly Krishna knížky Prabhupada píše. when they saw that it was getting gradually darker, they stopped. Když gopi viděli, že se začíná stmívat, zastavili se. Their mind and intelligence became absorbed in thoughts of Krishna. Když mysl a inteligence se ponořila do myšlení na Krishnu. They all imitated the activities of Krishna in his speeches. Napodobovali Krishnovi činnosti a jak mluví. Due to their heart and soul being completely given to Krishna, Protože jejich srdce a duše úplně odevzdali Krishnovi. they began to chant his glories, Začali zpívat o jeho slávě. completely forgetting their family interests. Naprosto zapomněli na své rodinné záležitosti. In this way, all the gopis returned to the bank of the Yamuna To způsobem všechny gopi se vrátili na břeh Jamuny. and assembled there. Tam se shromáždili. And expecting that Krishna must return to them, Očekávali, že Krishna se k nim musí vrátit. they simply engaged in the chanting of the glories of Shri Krishna. Jednoduše se zaměstnali v objevování slávy Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. In Brihad Bhagavatamrita, it said that one is too burdened by pain of separation, then the Sankirtan of the holy name arises. Tamhle říká, že když někdo cítí přílišnou bolest loučení, tak on se... So, if one is too burdened by pain of separation, if one is too afflicted by the pain of separation, if one is too disturbed by the pain of Když je separation, někdo příliš rozrušenou, příliš ho bolí ta bolest o loučení, then Sankirtan of the holy names arises. Then one starts to chant the holy names. pak přichází Sankirtan svatého jména, pak on začne zpívat svaté jméno. In other words, the love and longing for the Lord causes the devotee to call out the Lord's name. Jinými slovy, láska k Pánovi způsobuje, že oddaný začíná zpívat, volat svaté jméno. So it is chanting that makes love for Krishna arise. Takže zpívání způsobuje lásku ke Krishnovi. Or it is love for Krishna that makes chanting arise. It's both. A nebo je to láska, která přivolá, způsobí zpívání svatého jména, takže je to oběma směry. The name of Krishna is everything because it's Krishna. Jméno Krishna je všechno, protože je to Krishna. This is Maduram, Madurebhyopi, Mangalebhyopi Mangalam, Pavanam Pavanabhyopi, Harer Namaiva
Kevalam. More sweet than all other sweet things. Tady ta píseň říká, že je sladší než všechny sladké věci. More auspicious than all other auspicious things. Příznivější než všechny příznivé věci. The greatest purifier of all purifying things. Očišťuje nejvíc ze všech očišťujících věcí. The holy name of Shri alone is everything. Svaté jméno Šri Hariho je všechno. Hare Krishna. So that was the last section of the seminar on the pure chanting. To byla poslední část semináře o čistém zpívání. It said that the perfection of life is to please Krishna. And Shastra said that Atak Kumbhe Vijayasresh to Varna Shram Samchita Samsirim Haritosha. Another shloka is Varna Shram Purushana Par Vishnu Aryadate Panta Naya Tutosha Karam Panta Naya Panta. There's no other way how to please Krishna that to follow Varna Shram system. So this is not for his Kali Yuga, because only in Kali age we must chant Hare Krishna, because it is the Yuga Dharma. And this Varnashram system is for other Yugas. Tomu dobře rozumím, tak řečeno, že dokonal života je potěšit Kršnu. A ještě říkají, části říkají, potěšit Kršnu je možný skrz Varnashram systém. Takže nic jiného než Varnashram systém nemůže potěšit Kršnu. Ale v tomto vypůkali funguje zpívání Hare Krishna Mahamantra. So Shastra says that to please Krishna, we have to follow Varnashram. Aby jsme potěšili Krishnu, tak musíme následovat Varnashram, říkají šastry, ale je řečeno, že jediný proces je zpívání svatého jména. We can learn from the conversation between Lord Chaitanya and Ramananda Roy. Můžeme se poučit z konverzace mezi pánem Chaitanou a Ramanandou Rájem. That the following of the Varnashram is external. Takže následování Varnashram je vnější. The internal is the development of love for Krishna. A to vnitřní je rozhodnutí lásky ke Krishnovi. And Varnashram was suitable, as you said, in other ages. Tak si říká, že Varnashram byla vhodná v jiných věcích. Because there were 4 ashrams and 4 varnas, and that was strictly followed. Že byly přísně následovány ty 4 ashramy a varny. And that brought about a peaceful society. A to způsobilo, že společnost byla klidná. A society mainly in the mode of goodness. Společnost byla v kvalitě dobra. And that is conducive for that's a conducive lifestyle for making spiritual progress. To je vhodný životní styl pro duchovní pokrok. Although Varnashram is not there anymore in this age, Ačkoliv Varnashram v tomto věku už neexistuje, Srila Prabhupada still wanted to introduce it in our society. Pára přesto chtěl v naší společnosti zavést. So internally that we create a peaceful society Vnitřně, aby jsme vytvořili klidnou společnost, in which everyone's needs, material needs are fulfilled, the minimum needs.
které potřeby, minimální potřeby všech jsou splněny. In our society, everyone's education is guaranteed, is free, given by the Brahmins. Ve Varnášamě je vzdělání zdarma od Brahmanů. You don't have to worry about your protection. The Kshatriyas take care of your protection. O vaši ochranu se zase starají kšatriové. You don't have to be worried about your food or your maintenance. The Vaishyas provide everything what's needed. Nemusíte se obávat o vaše udržování a jídlo, všechno dodávají Vaishyové. And everyone does his part in such a Varnashram society with the purpose of haritoshan. Vykonávají svoji roli v té varnášramské společnosti s cílem haritošana. The purpose to practice spiritual life and according to one's ashram. Praktikujeme duchovní život podle našeho ashramu. So that practice can also be practiced in our society. Že tohle můžeme praktikovat i v naší společnosti. But the main practice to make progress in the ashram is the chanting of the holy name, Yugadam. Ale hlavní způsobem, jak dělat pokrok v ashramu, je zpívání svatého jména Yugadharma. And we see the world today. Vidíme, že v dnešním světě. You read internet news. Podíváte na zprávy. You only get anxiety. Tak jenom dostanete z toho strach. Wars everywhere, so bad. Všude samé války, všechno je špatné. And there is no healthy food anymore. The air is polluted, everything is going wrong. Neexistuje zdravé jídlo, vzduch je znečištěný, všechno je špatné. Self-protection is to have our own farms and our own production and our own education system as much as possible. Takže naše ochrana by měla být, že máme vlastní farmy, vlastní jídlo, vlastní vzdělání, co nejvíc to jde. That will help us to come to goodness. To nám pomůže dostat se do kvality dobra. And be more peaceful Být klidnější within this crazy society of today. v dnešní bláznivé společnosti. So still, Varnashram is an alternative which is supporting our chanting. Takže Varnashram je alternativa, která podporuje naše zpívání. Thank you. Yeah. One question. How can I understand that during Chapa I started to sing Namabhasa? I entered in the How can I recognize it? Jak můžu rozpoznat, že při Čapě už jsem vstoupil na úroveň Namabhasa? What are the question is, what are the symptoms by which I can recognize that I'm entering Anahtani Vriti Namabhasa? Takže otázka je, jaké jsou příznaky toho, podle kterých poznám, že vstupuji na Anahtani Vriti nebo Namabhasa? Different symptoms. Různé symptomy. You will get more taste in chanting. Dostaneš větší chuť pro zpívání. That you will start feeling more detached from this world. Odpoutaný od tohle světa. And more attached to the chanting. Víc připoutaný ke zpívání. And then, yes, you are less disturbed by so many things going wrong, happening around you. Nebudeš tolik rozrušen různými věcmi, které se dějí okolo tebe. You don't take all the purposes of your mind serious anymore. Nebudeš brát vážné návrhy tvojí mysli. Yeah, but in general, there are 26. And Srila Krishnadas Kaviraj Goswami described 26 symptoms of a pure devotee, characteristics. Krishnadas Kaviraj Goswami popisuje 26 vlastností čistého oddaného. And every day you read them and check, do I have them?
Každý den si je můžeš číst a kontrolovat, jestli to máš. And by reading, you will also be inspired to attain this one. A když to budeš číst, tak budeš zároveň inspirován ty vlastní získat. And your chanting will become more satisfying. To zpívání bude více uspokojující. Satisfaction will come. Přijde spokojenost. And sometimes a glimpse of greater happiness. A někdy záblesk větší štěstí. And your dealings with other devotees will become more sweet. A tvoje vztahy v jednání s odanými bude sladší. You will become charu. Staneš se čáru. Hare Krishna. Hare. Thank you very much. Grantharaj Srimad Bhagavatam ki Srila Prabhupada ki